Ahoj, já jsem Maki a vítám tě se další Robloxu s Randou. Čus. A dneska tady budeme mít story o helikoptérách. Helikoptérách? Co asi? vůbec nevím, co nás tam čeká, Venda už stereotypoval, že jo, budeme lítat třeba helikoptérama. Zkusíme jít do tohohle toho, nevím kolik nás do toho půjde. Ale vypadá to, že celkem dost lidí, což je jako upřímně fajn, protože jsem se trošku báli, že tam nikdo nebude, takže jsme chvilku museli čekat, než se někdo připojí, ale dobrý, dopadlo to, hoj, celkem dobře. Krásno, 9 lidí, já doma čumem. Celkem jako dobře. Maky, no, jdem dovnitř, tak. Lid, nemusíš dovnitř. Ne, musíš být v helikoptéře, jinak ti uletí, ne? Nevím, nikdy jsem v helikoptéře neletěla, myslím si, že ani nikdy v životě nepoletím. Je to celkem fascinující stroj, bych řekla, že není to jako letadlo, jo. Sice je to trošku tomu podobný, ale není. Pokud jste v tom někdy letěli nebo budete lítat, tak hodně štěstí. A máme tady nějakého kapitána Solara. Solara, ok, no, je to zajímavé. Počkej, my letíme na Antarktidu. Aha, třeba, že jsem tam šli dělat nějaký výzkum, nebo tam něco vykopali, našli, to asi ne, ale... Že to je spíš výlet. Dobře, sakra, škoda. Ale trošku fantazie do toho. Jo, sedím. Dobře. Bohužel výhled jako nic moc, jenom modrá obloha. No tak jasně, no, normálka. Ale ne normálka, helikoptéra ti nelítá tak vysoko, takže bys měl vidět i dolů, jakože trávu, chápeme se něco. A jako, dokonce tady máme i tmu, asi letíme za tmy. Jo, že noc už přichází, máme si sednout na to, abychom si prej vyspali, jo, takže my budeme spát v sedě. Jo, jinak helikoptéra bych řekla, že asi není tak veliká, jo, upřímně a navíc po straně většinou jsou tady dveře, že jo, a vypadá to trošku jinak, ale nevadí. Rozkopali jsme, určitě se něco stalo. Jo, nějaká exploze, no, taky exploze, čekám, no? Co se vidíš, takže tam zůstaneme na té Antarktidě, nebo kam to letíme. Umrzneme tam. To by bylo taky dobrý, teda já bych nechtěla mrznout, ale je zajímavý, co vždycky na celé těch místech lidi najdou. Je docela vtipný, že u toho týpka, co je vedle mě, ten... No. Dobře, tak ty to nevidíš. Tak on má místo hlavy, už má takovou jako zmrzlou kostku, jo, takže... Okay. Všimni si toho taková... Ježiš, a jo. On už zmrznul. Stroskotali jsme, tohle dobře, tohle už je. Helikoptéra je trošku zrezlá, ani se nedivím teda, proč stroskotala. A já, to je spíš jak po té explozi, než... Ježiši, to jo, to. Je to kvůli tomu, ale mám se v tom nechat. Dobře, jo, počkej, a ten, no... Ale my jsme na nějaký... To, to je kus ledu. No. To není pevnina. Mám vysílačku. A proč ji máš ty, proč ji nemáme i my? Já jsem ji tady sebral totiž. Aha. A jinak náš kapitán umřel. Tak trochu se mu rozčtvrtilo tělo. No. Možná i víc. OK, počkej, takže já teda volám pomoc, jo? Očividně. Ještě někdo? Ne, ale celkem na tomhletom kusu ledu nevím, jestli bychom jako zvládli přistát. Hele, ono těžko říct, ono někteří jsou jakože až úplně jako hodně jako dolů. Jo? Že se ani jako nepřetoče ani nic, jo? No tak to jasný, že největší kus ledu máte dole. Určitě jste se to všichni učili ve škole. Byl tam hezky v zeměpisu, tam byl krásný obrázek, nevím na jaký straně, ale měli jste ho tam. Dobře. To si pamatuju, na to jsem vždycky čučila. Jo, máme se teda prý kouknout prý po, jo, to říká ten rescue team, ty lidi ze záchranářů, že se máme po nějakým dřevě. Jo. A bysme tady si zapálili oheň. Tady je dřeva normálně, ty vego džungle tady je dřeva. Jo, no. Ale fakt, že jo, najednou se objevilo. Vidíš, já to říkal, vlastně máš tady dřeva všude, já nevím, kolik toho dřeva si máme sehnat, ale. Tak, ne, už mám 3. Já už 4, já nevím, k čemu s tím, jako. Taky už mám 4. Já jsem si myslel, že se s tím můžu aspoň někoho flákat, nic se neděje. Venda by už chtěl mlátit své spolubydlící, jsem chtěla říct, ale spolu přeživčí. No prostě už chci nastolit pořádek, kdo je tady ten šéf. Jo, jasný, a chceš to, ečkej, jak se to jmenovala, kdo přežije. Na co jsme to koukali? Nevím. Je to starý seriál, na nějaký džungli, nebo co to je, a pak tam najednou z ničeho nic nachází nějaký elektronický věci.
Vůbec nevím. Jo, víš, chtěl ses na to strašně koukat. Ne. A pak tam lítají i něco přes nějaký do vesmíru a přes nějaký červí díry, to už jsme já se nekoukali. Já vůbec nevím, ale čemu víš, jsou na džungli, máš tam Hezonka, holku, co hraje ocelová pěst, nějaký Číňanci tam jsou, takový ten starší, co prostě umí s těma nožema, má ty nože a byl na vozejku a pak z ničeho nic vstal. Jo, ztracení. Jo. Že co máš furt na mysli, ježiši? Počkej, jak se počkej, tady je, Maki, rychle, medvěd. Kde? Tady, když teda, nechci říkat tomu, jako medvěd teda fakt nevypadá. Já ho nevidím. Tady, čuč. Jo, aha, to je člověk. To fakt není medvěd, ještě, no. Ještě tam je napsáno, evil. Jo, no, že je zlej. Tak jde, lol, já jsem zlej. Tak já se s tím budu jako točit do kolečka, jo? Dobrý, jak už utek. Já bych spíš řekla, že ty polární medvědi, nikdy jsem to teda nesledovala, jo, takže mě neberte za slovo, ale budou se spíš někde potulovat, kde je pevnina jako pevnina, než že vám poplavou někam 2 kilometry jen tak jako. To ne, ale jakože taky jako jsou na těch krách, no, ale na těch no, velkých, jasný. Že jo, samozřejmě. No právě, abys tam měl pevninu, že jo, nějakou. A ne no. Takovýhle ucmrdek, kde široko daleko nic není. Asi. Řekla bych, že tohle bude taková ta krá, která se urvala a pluje někam. Jinak všimli jste si, tamhle jsou 2 lidi? Kde? Tamhle, jestli vidím dobře. Dálce ve vodě, tam vidím a nějaký jo. dva něco. A jo? Je, máme dojít pro jídlo. Jo, jo, jak ty pak to sebral? Super. Tam něco jo, je. O což to byla Atlantida? A tady. Jo to, to by mohlo být taky zajímavý. Nebo morská pana. No asi ne, tady by byla zima. No to jo, no. Kapustňák, to bude taky ne, to by taky byla zima. Tak to bude nějaký, nevím, nevím, co takhle žije v té zimní vodě. Jinak, co máme dělat s tím dřevem? Nic asi, už jsme si asi zapálili oheň a je to hotový. No super, ale dobrý, už asi v inventáři nemám, celou dobu jsem máš, měla... furt tam je, věř mi. Já vím, že ho máš v ruce. Proč najednou mi ubil nějaký, jako... Aha, takže já že... jsem si sežrala nějaký no, špatný sendvič. Vždyť jsem nic nejedla. Hele, počkej, já ty dřeva teda vyhazuju. No, dřeva mám. K čemu? Jo, dávali jsme to tam, aby to schořilo. Bože. Dobře, máme si prý teda lehnout, jo, tak pojďme teda do stanu. Dobrý den, tak paní s váma dneska tady spím v jednom spacáku, jo? V jednom spacáku. Zatím ne, že ne. Myšlenka dobrá, ale zatím story nic moc. Počkej, quickly leave the tent, máme to lívnout, rychle pryč. Hele, tam někdo jde, monstrum. Ano, monstrum. Prej, že jde dovnitř a jde ho zničit. Jo. A máme udělat obíčko, abychom utekli od něj, jej. Aha. Počkej, a jak to, že se najednou tam vytvořily tyhle ty... Maky? Bloky. Jak to, že jsi umřela? To se stává. Jak stává? Však to bylo tak jednoduché. Já jsem to přeskočila, no sorry. Ale něčeho nic se tady objevili za prvý. Kry, který šli i nahoru, směrem jakože do... nevím kam, limitující, a pak tady máme kru, která se tady taky z ničeho nic objevila. A tam no. Jednu holčinu jsme tam nechali. Chudák. To jako, myslím si, že nevím, z 9 lidí, tak jsme tady 4 a tamhle ta holka stále přežila a je tam sama. No jako asi ano, ale Maki, víš, tomu se říká jako, tomu se říká magie, že se tady takhle zjeví najednou a pak to se zmizí. Kouzlo. Ano. No a co teďka jako? Já vůbec nevím. Ještě, je helikoptera. Něco tady je. Jo. Určitě by na tomhle to přistála. Mhm. Holka, jo, jo. Sorry, tebe nechtěj, prej se pro tebe nevrátíme. I can fly. Jo, počkej, jumping do helikopteru, už jsme teda v helikoptéře, holka teda umře. A je to vyřešený. Taky chci, já Maki prostě přijdu sem jenom a tak ahoj. Jsi zamával. No. Tak ví to, sorry, jsi na blbým ostrově. Ale přímo tam jí viděj, ne? Pohodát, jo. Jej. Pár hodin později. Okej.
Jsem zvědavý, co se sakra badít. Jasně, holka se sem teleportla. No, očividně jsme se tam hodili otočku, spíš se teleportla, ale hodili jsme tam otočku i na ten druhý ostrov ledový. A kam letíme teďka a určitě se něco stane. Hele, osobně nevím, kam letíme, ale furt je to o pár hodin později, už ne? To je pravda. A hele, tam dole jsou nějaký lidi v té vodě. To budou určitě ty lidi, jak jsem viděla, ne? A monstrum je dole, pozor. Vidíš ho? Ježíš, a jo, tady leze. Čus. Dobře, proč strašně nemáme blbá teďko to... kamera no. Je tady. Proč nemáme teďko to dřevo, aby jsme ho mohli šťouchnout tím klackem hezky? Do voka. Jo, prostě vypíchneš mu oko a on skočí, spadne dolů. Aha, a hele, už tady není. Jinak 100% tamhle ty lidi, ty jsme viděli. Jo. Pozor. A proč chodí tak, hele, jinej. Nevím, další helikoptéra, jdem do jiný helikoptéry, hele, a on teďko spadne. Jej. Jako vážně to nepřeskočil? Ne. Dokonce už i ty monstra jsou tak neohrabaný, že je to nudím. Jo. Tak radši šel dál, aby si našel někoho jiného, koho by mohl sežrat, třeba ty dva lidi, co byli v té vodě. Počkej, ty dva lidi jsou tam teda furt, jo? Já nevím, asi jo. Rescue man diseased. Jasně, jo, ten týpek, který nás prvně chtěl zachránit, tak umřel. Wow. Okay. Ej, představte si, když jdete jako na záchrannou výpravu, jo, pro někoho jdete. Zachráníte je. A pak stejně umřete. To je... Krušné, no, ano. To je jako špatný, no. Ne, fakt špatný. Dobře, no. Co dál, ale? Já nevím, je to strašně zdlouhavý. Strašně zdlouhavý a já už zase opět zívám, že jo? Jo, prej ztrácíme benzín hrozně rychle, Maki, co se děje? Máme tam asi díru. No a prej, jestli ví proč, schválně proč, jestli co řekne, mě zajímalo. Jo, něco nám roztrhlo náš kovový plát na helikoptéře. Asi když ta druhá helikoptéra padala, tak to tam jako rejpla. Třeba já nevím, tou vrtulí do toho a že jo, tečem. Jo no, to asi bude ono. A teďka znečišťujeme vlastně moře. To je fakt je pravda. Počkej, we are in the sea helikopter. Jasně, my máme jakoby helikopter, která má takový ty plováky, takže můžeme plavat jako s ní. No, plavat zrovna ne, ale přistaneme na vodě. Ano, přistali jsme. Helikoptéra neumí plavat, Vendo. Ano, umí. Teďka by si musel vzít, jak se to jmenuje, pádlo a začít pádlovat. Ano, ano, přesně tak. No a co teďka, kde máme tam ty utopence? Já nevím, já neviděl, já jsem se vyskočil nahoru, abych se kouknul a nevidím ty utopence. A proč jsem já tady propadla? Nevím. Jo, ty musíš dál až. Ode tam, počkej, co? Co se děje? To be continued, aha. Takže my jsme tady ztroskotali a to je jako konec. Ztroskotali a určitě pro nás přiletí jiná helikoptéra a ta pak taky ztroskotá. Takže vlastně jsme přeživší na pustém moři, kde je ledová voda a vlastně nic tam není. Ano. A prej, že udělá helikopter story 2, no, takže se máme na co těšit. Okej, okay, no. No tím pádem pro nás přiletí jiná helikoptéra, že jo, ta ztroskotá a pro ní přijede další helikoptéra, ta taky ztroskotá. Ano, ano, ano. A vlastně helikoptéry nejsou celkem levný záležitosti, že jo, ale prostě hold ty řidiči. Asi jsou. Ty řidiči prostě očividně neumějí asi lítat. No a tak v té hře jsou asi evidentně levný. Že se to stalo. No doufám, že se vám to líbilo, upřímně. Je to celkem vtipný. Helikoptéra za helikoptéru a vlastně monstrum a ty dva lidi jsme ani nezachránili a vlastně jsme ani nenašli, jo, nic. Jo. A z 9 nám přežili 4. Taky dobrý. No nic, my se vidíme na další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.